Studoval divadelní akademii muzických umění v Praze. Debutoval v dětských rolích, ale stal se známým a populárním především svými prvními významnými rolemi ve filmech Miloše. Forma na Černý Petr a Konkurs. 1963. Dále stvárnil hlavní role ve známém filmovém muzikálu Starci na chmelu. 1964. Režiséra Ladislava Richmana a v dalším Formanově snímku Lásky jedné plavovlásky. 1965. Po ukončení studia roku 1965 se stal hercem v pražském činoherním klubu. Zde hrál až do roku 1967, kdy emigroval do Velké Británie. Po počátečním období, kdy se živil příležitostnými pracemi, vystudoval medicínu a stal se lékařem. K roli herce se vrátil pouze ve filmu Vojtěcha Jasného Návrat ztraceného ráje. 1999. Při příležitosti natáčení tohoto filmu byl mi hostem Marka Ebena v televizním pořadu Na plovárně. V současnosti, kdy pracuje jako dětský lékař v kanadském Torontu.